jak komunikovat, jak vystupovat, jak prodávat, takové ty techniky, které už spíš záleží na tom, nikoliv na tom, že máme nějakou podstatu té věci, ale jak se chováme v týmu, jak se chováme vůči někomu, jak komunikujeme s někým, komu chceme něco prodávat nebo někoho o něčem přesvědčit. Potom je tady nějaká vrstva, kterou nazvu třeba nástroje. A ta je poměrně užitečná, tady se vyskytují takové ty věci jako nějaká SWOT analýza, to znamená ta analýza našich